Ahoj, středoškoláci, vítám vás u další hodiny matematiky online. Máme zde celou velkou kapitolu, která se věnuje intervalům, a my si v té dnešní první hodině řekneme, co je to interval. Já na úvod opakuji, co ji znáte ze základní školy, takže začneme takovýmto příkladem, který, s kterým už jste se setkali. Zapiš všechna přirozená čísla menší nebo rovna 8 a větší než 3. Tak, můžeme to zapsat matematicky taky tímto zápisem. X je z množiny přirozených čísel, X je větší než 3 a současně X je menší nebo rovno 8. Takovou tou úlohu řešili, takže jste si načetli nebo narysovali číselnou osu. vyznačili jste si bod 3 nebo hodnotu 3, číslo 3. Tak. Má, x má být větší než 3, to znamená, je prázdné kolečko, pokud je rovno, tak bude plné. To znamená, ten bod tam, to číslo tam nepatří. Všechny hodnoty větší než 3 jsou směrem doprava. Takže všechny hodnoty větší než 3 jsou doprava. Druhá podmínka, x je menší nebo rovno 8, tak vezmu si hodnotu 8, kolečko je plné a menší jsou všechny hodnoty, které jdou doleva. Aby byly obě dvě podmínky splněny, tak bereme tu část, kde se mě překrývají ty dvě moje e, oblasti. A to je tady tato část, přičemž musím brát ty krajní body, to znamená, tento bod nepatří do té první oblasti, do té modré, ale současně patří do té oranžové, protože tento bod patří vidíte oranžováde až sem. Tento bod oranžové tady končí, ale modrá ještě pokračuje, takže ten oranžový tam také patří. Takže já to vyznačím tímto způsobem, to znamená, tři nepatří, protože by musel patřit do obou oblastí, do obou dvou těch podmínek. Takže tři nepatří. 4, 5, 6, 7 a 8. To jsou hodnoty, které jsou řešením tady vlastně toho našeho zadání. Jsme v přirozených číslech. Toto umíme při řešení přirozených čísel. Tak, pojďme si zavést pojem interval. Interval je množina reálných čísel. Takže už jsme se z přirozených čísel dostali do reálných čísel, takže je to množina reálných čísel, která leží mezi dvěma čísly. Těm dvěma číslům se říkají meze, dolní a horní mez intervalu. Takže A je dolní mez, P je horní mez intervalu. Tyto krajní body tam můžou patřit nebo nemusí. My jsme to v tom příkladě měli ten levý, ta trojka nepatřila, osmička patřila. Takže můžou nebo nemusí patřit a potom podle toho rozlišujeme, že je ten interval buď to uzavřený z té strany, anebo je otevřený z obou stran, nebo je polouzavřený. To znamená, pokud jenom jedna mez tam patří. Ukážeme si to na příkladu. Zapiš všechna reálná čísla menší nebo rovná 8 a větší než 3. To je ten obdobný příklad tomu který jsme si před chvíli ukazovali, jenom z přirozených čísel se posouváme do čísel reálných. Takže místo x patřilo do přirozených, máme x patří do reálných čísel, x je větší než 3 a současně x je menší nebo rovno 8. Opět si znázorím na číselné ose, to znamená obraz čísla 3 je zde. x má být větší než 3, takže 3 tam nepatří a jdeme větší, jdeme doprava. Z druhé podmínky x je menší nebo rovno 8, takže rovno připouštíme rovnost, takže plné kolečko a menší jde doleva. Řešením je opět tato oblast, jen teď ji jinak vyhodnotíme, protože jsou to reálná čísla. Reálná čísla mě pokryvají celou číselnou osu, to znamená, nebudou to jenom ty hodnoty 4, 5, 6, 7, 8, jak to bylo v případě přirozených čísel. Ale budou to všechny hodnoty mezi tou trojkovou smyčkou, přičemž trojka nepatří, proto mám kulatou, prázdnou. 8 patří. Takže jsou to všechny hodnoty tady vlastně mezi 3 a 8. A zapíšeme to, že zleva 3 otevřená závorka, co má otevřený interval, 3 tam nepatří, zprava uzavřený, protože tam 8 patří. Toto je zápis pomocí intervalu. Zleva otevřený, zprava uzavřený interval. Tak, pojďme si ukázat, jak ty intervaly, jak s nimi můžeme pracovat. Tak. znázorní intervaly na číselné ose. zleva uzavřený interval 2, zprava otevřený 5. Takže opět číselná osa, vyznačím si meze krajní body 2 a 5, přičemž 2 podle závorky patří, takže plný, 5 nepatří, takže prázdný. A všechny hodnoty mezi. Zleva uzavřený, zprava otevřený. Druhý příklad. Otevřený interval minus 4, 1. Takže opět číselná osa minus 4, 1. Minus 4 je otevřený, takže minus 4 nepatří. 1 otevřený nepatří a jsou to všechny hodnoty mezi. Takže zleva i zprava otevřený interval. minus nekonečno 41, třetí situace. Takže na číselné ose si znázorním pouze hodnotu 41, je otevřený zprava, takže prázdné kolečko, jo, prázdné, a zleva je neohraničený, neomezený, to znamená minus nekonečno, takže jdeme do minus nekonečna. Zleva neohraničený, zprava otevřený. Čtvrtý příklad. Zleva uzavřený minus 8, zprava neohraničený nekonečno. Takže opět znázorníme pouze hodnotu minus 8 na číselné ose. Je uzavřený zleva, takže ta hodnota tam patří a má být, má mít do nekonečna. Takže jdeme do nekonečna. Takže zleva uzavřený, zprava neohraničený. Tak pojďme se podívat, jak můžeme zapsat intervaly pomocí množin. Takže máme zde interval s mezemi dolní mez A, horní mez B. A my můžeme zapsat také jako množinu všech reálných čísel x, pro které platí podmínka, že x je větší nebo rovno a, té dolní mezi, a současně x je menší nebo rovno b, na té horní mezi. Zkusíme to znázornit, takže já si znázorním dolní a horní mez, to je to a a b, tak, x má být větší nebo rovno a, takže plný, plné kolečko a jdeme směrem doprava. x má být menší nebo rovno b, to znamená plné kolečko a směrem doleva. Podmínce oběma podmínkám, které jsme vyznačili, vyhovuje ta oblast, kde se překrývají, to je tato oblast, to znamená od a po p, přičemž, když se já musím mít nad sebe, cmrát. tento bod tady patří a tady je čára, takže také patří. Tento bod patří, tento taky patří, takže výsledný bod je také patří. Takže máme interval uzavřený a b. Můžeme zkusit druhou situaci, zleva uzavřený, zprava otevřený, jak bude vypadat. Tak je to množina všech reálných čísel x, pro které platí, že x je větší nebo rovno a a současně x je menší než b. Ten obrázek bude velice podobný, jediný rozdíl bude, a vy už určitě vás to napadne, že u té horní meze to B bude ta hodnota mít prázdné kolečko, že tam nepatří. Takže výsledek bude velice podobný, jenom ten bod zase B tady patřit nebude. Zleva uzavřený, zprava otevřený. Můžeme třetí situaci, prohodíme, to znamená zleva otevřený, zprava uzavřený, takže množina všech reálných čísel x, kde x je větší než a a současně menší nebo rovno b. Opět vyznačím a a b. V tomto případě teď x je větší než a, takže a nepatří a jdeme směrem doprava. x je menší nebo rovno b, b patří, plný bod a jdeme doleva. Zase vyznačíme, tak teď bod A do jednoho nepatří, takže už automaticky nepatří ani do výsledku. Bod B patří sem i sem, takže bude patřit i do výsledného intervalu. Takže zleva otevřený, zprava uzavřený. Poslední varianta, otevřený interval, to znamená, není zde připuštěna rovnost, takže x je větší než a a současně menší než b. A a b, to znamená, ty body, ty krajní body, meze jsou otevřené ty body tam nepatří do těch intervalů a, nebo do těch podmínek, tím pádem dostaneme otevřený interval. Jo, všimněte si, máme tady čtyři varianty, oba dva body plné, plný, prázdný, prázdný, plný, prázdný, prázdný. Tak, ještě si ukážeme, jak to může vypadat s těmi intervaly, které jsou neohraničené, neomezené. Takže zleva uzavřený, zprava neohraničený nebo neomezený. Nožina všech reálných čísel, kde x je větší nebo rovno a, tak můžeme si ukázat číslo a, x je větší nebo rovno, jdeme doprava, tím pádem podmínku mě splňuje od a až do nekonečna. Zleva uzavřený, zprava neomezený. Druhá varianta je zleva otevřený, zprava neomezený. Tak to už řekněte, že bude stejný, jenom ten bod A tam nebude patřit. takže já už to urychlím. Nebude tady připuštěna ta rovnost, bude jenom větší. Takže to je ta druhá podmínka. A opravdu to tak je, že ten bod A tam nepatří. Třetí varianta, jdeme na druhou stranu, jdeme z minus nekonečna po B. Takže zleva neomezený, zprava uzavřený. Takže x je menší nebo rovno b. Takže bod b. x je menší nebo rovno, takže rovno znamená plný bod a menší je směrem doleva. No a to je vlastně ten výsledek. To znamená minus nekonečno b. Zleva neomezený, zprava uzavřený. No a poslední, čtvrtá varianta je stejná, jak ta předchozí, jen ten bod b tam patřit nebude, takže není tady ta rovnost a výsledkem bude, že tady to B nebude mít plné kolečko, ale prázdné. Takže já už to takhle rychle urychlím. Zleva neomezený, zprava otevřený. Tak to jsou ty všech osm možností, které můžou nastat. Čtyři předchozí snímek, čtyři zde. No a asi bude nejlepší to ukázat na nějakých konkrétních příkladech. Tak pojďte, zkusíme pár příkladů. Takže máme znázornit množinu pomocí intervalu. Množina všech reálných čísel, kde x je větší nebo rovno jedné a menší než 4. Takže nejjednodušší bude si opravdu sestrojit číselnou osu, vyznačit si meze, to znamená, to jsou ty podmínky, to jsou ty 1 a 4, to znamená ty hodnoty v těch podmínkách. Tak začneme tou první podmínkou. x je větší nebo rovno jedné. Takže pokud je rovno, tak je plný bod, takže vyplněné kolečko a má být větší, větší hodnoty jsou doprava. Druhá podmínka, x je menší než 4. Není zde rovnost, takže bude kolečko prázdné a x je menší, jdeme směrem doleva. Tak, najdeme si, kde se ty dvě, dvě, podmínky překrývají. A teď jenom musíme vyhodnotit ty krajní situace, to znamená jedna. Sem patří, sem patří, takže bude patřit i do výsledného. 4 sem nepatří, automaticky už nebude patřit ani sem. Takže dostáváme, že je to interval zleva uzavřený 1, zprava otevřený 4. No, to je tato situace. Tak jdeme na druhý příklad. Množina všech reálných čísel, kde x je větší než 5 a menší než 9. Takže opět si znázorníme hodnotu 5 a 9 a začneme tou první podmínkou. X je větší než 5. Takže 5 je větší, není rovno, takže bude otevřený bod, bude prázdné kolečko a větší je směrem doprava. X je menší než 9, je druhá podmínka, takže 9 prázdné kolečko, protože nepatří a směrem doleva. Tak, teď opět vyhodnotíme, takže musíme si uvědomit, 5. Nepatří už do jednoho, takže nemůže patřit ani do výsledku, musela by patřit do obou dvou. 9. Tady nepatří, takže nebude patřit ani do výsledku. Takže to bude otevřený interval od 5 do 9. Zleva i zprava otevřený 5, 9. Třetí situace. Množena všech reálných čísel, kde x je menší než 4. Takže znázorníme si 4. x je menší než 4, to znamená prázdné kolečko, není zde rovnost. Menší je směrem doleva. To je jediná podmínka, takže všechna tato x vyhovují, všechna čísla, která jsou zde, vyhovují, takže 4 tam nepatří. A jdeme do leva, do minus nekonečná, takže pod, budeme od minus nekonečná po 4 otevřený. Takže zleva neohraničený, zprava otevřený interval minus nekonečno 4. Zde máme množinu všech reálných čísel pro která platí, že jsou větší nebo rovna minus 4. Takže opět si znázorníme na číselné ose. Obraz čísla minus 4, to znamená, x má být větší nebo rovno minus 4. Takže znázorním si minus 4. Je zde rovnost, takže plá, plné kolečko a větší jsou směrem doprava. Takže řešením je interval zleva uzavřený minus 4 co má zprava neohraničený. Tak, můžeme si ukázat ještě nějaké e, konkrétní příklady užití, takže třeba známka jedna z testů. Pokud píšete testy, tak je zde nějaké procentuální nebo bodové ohodnocení. Takže pokud máte 90 až 100 dostanete jedničku. Pokud máte 75 třeba až 90 nebo 89 máte dvojku a tak dále. Takže taky bychom mohli zapsat, že počet bodů, pokud patří do intervalu uzavřeného intervalu 90 až 100 tak dostáváme jedničku. Druhá situace. Pokud máme síť elektrického napětí, znáte zásuvku, do té připojete různé spotřebiče, třeba oblíbený vysavač, s kterým rádi vysáváte. Ale pojďme zpět. Takže to napětí je 230 V v té zásuvce. Ale ono není čistě 230, ono může kolísat tady v tomto rozmezi od 207 po 253 V. Takže pokud bychom to chtěli nějakým způsobem zapsat, tak napětí je v intervalu od 207 po 253 V. Je to uzavřený interval, protože ty krajní hodnoty tam také patří. Můžeme ještě ukázat třetí příklad úročení. To znamená, třeba úročení na spořícím účtu je 5% do částky 500 000. Takže jak zapsat tu částku, která je úročena? No, tak je to od 0 po 500 000, přičemž 0 se neúročí, že jo, tak tam není co úročit, takže od 0 po 500 000 a 500 000 tam patří. Ale jakmile by bylo 500 000 jedna, tak už se to úročit 5% nebude. Čtvrtý příklad vzdálenost rakety od povrchu Země. A pokud vyšleme raketu do vesmíru, takových raket už jsme vyslali ze Země několik, ale některé letí i dál ze sluneční soustavy, tak potom ta raketa, vlastně když vylítá, tak má vzdálenost nula a letí pořád dál. A pokud budeme předpokládat nebo přijmeme tu hypotézu, že vesmír je nekonečný, tak pak se dostáváme do vzdálenosti, že je od nuly po nekonečnost. To znamená, zleva uzavřený nula to je povrch země. No a nekonečno, že letí do nekonečna, to znamená neohraničený zprava. Můžeme zhrnout, takže interval je množina reálných čísel ohraničená mezi dvěma čísly, které nazýváme meze. Může být uzavřený, polouzavřený, otevřený nebo neomezený. A zapisujeme ho pomocí kulatých nebo tady těch zopáčkových závorek. Já se s vámi rozloučím výpisem všech tady těch intervalů, které jsme si ukázali a popsali a procvičili a tady máte i okomentovány. Mějte se pěkně, pokud chcete přispět na moje videa, můžete, jinak na této adrese naleznete spoustu dalších videí do matematiky, ale nejenom pro střední školu, také pro základní školu. Mějte se pěkně u dalšího videa, zase nashledanou.